Velmi ráda vás vítám na dnešním setkání, na dnešním večeru. Náš hlavní host je tady a je to Sean Blackwell, takže ho vítám, nejvíc jeho. Hi everyone. It's an honor for me to be here, and I'd like to thank Yuri and Kushenko for putting this together. Zdravím všechny, jsem hrozně rád, že tady můžu být a moc děkuji Jiřímu a Kačence, že umožnili to, abychom to mohli sedět takhle pohromadě. Together, my wife and I, Ligia Splendori, she's the woman in the back. Okay. Takže já a moje manželka, sorry, I can't make the name. Ligia. Pracují společně. We live in São Paulo, Brazil. Žijeme v São Paulo v Brazílii. I'm Canadian. Já jsem vlastně z Kanady. But as part of our story, I moved to São Paulo with Ligia, and that's really where we started this work. A v rámci našeho příběhu jsem se já přestěhoval do São Paula a tam jsme začali společnou práci. Yeah. Today you're going to get a bit of an advanced presentation, and so I'm going to go slow. Dneska mám pro vás připravenou docela náročnou prezentaci, takže se budu snažit mluvit pomalu a vysvětlovat pomalu. Because the presentation I'm giving you today is exactly the presentation I gave to a room full of psychologists at the International Transpersonal Conference just last weekend. Takže protože to je totiž přednáška na úplně stejné úrovni, na které přednášel psychologům na institutu, na konferenci pro psychologický institut minulý týden. Now there's a few things missing from this presentation. Je tady několik věcí, na které se v této prezentaci nedostává. The presentation is titled Using Holotropic Breathwork for Bipolar Disorder. Tato přednáška se jmenuje Použití holotropního dýchání pro bipolární poruchu. And then I have here Sean Blackwell with Moni Kettler and Tim Pnote. A mám tam napsaná jména Sean Blackwell, Moni Kettler a Tim Pnote. And Moni and Tim couldn't be with us here today. A Moni a Tim s námi dnes nemohou být. But they are clients of mine, and they came to Prague to tell their story at the conference. Ale jsou to moji klienti a přijeli do Prahy vyprávět svůj příběh na konferenci. Yeah. And these are both people who were medicated for life by psychiatry. A jsou to oba lidé, kteří jsou diagnostikováni s psychiatrickým onemocněním a užívají léky. And are no longer medicated because of the healing work we did together. A už dále neužívají léky díky práci, kterou jsme udělali spolu. Okay? So let's start. Okay, a little bit about my background. Takže začněme trochu o mě, o mé minulosti. With my wife, Ligia Splendor. Does anybody have a little English here? Raise your hand if you have a little English. Okay, most people have a little bit of English, huh? Okay, so my text is quite simple, and I'll stay with the text so it's clear. Můj text je poměrně jednoduchý a já budu postupovat podle toho textu, takže to bude jasné. Okay. With my wife, Ligia Splendori, we began studying the relationship between the concept of spiritual emergency and bipolar disorder in 2007. Takže v roce 2007 jsme s mojí ženou začali studovat vztah mezi konceptem duševní nouze a bipolární poruchy, takže v roce 2007. Spirituální krize? Okay, so okay. And right away I see my first problem. What is a spiritual emergency? A teď najednou tady vidím svůj první problém. Co to vlastně je spirituální krize? Okay. Well, the term spiritual emergency comes from Czech psychologist and psychiatrist Dr. Stanislav Grof. Takže termín pochází od psychologa českého původu Stanislava Grofa.
who believed that when people go into certain kinds of acute psychosis, type of psychosis, that if the experience is very positive and spiritual, that people have the potential to heal. Který se domníval, že když někteří lidé trpí psychózou a dostanou se do určitého v podstatě jako příjemného pocitu díky té psychóze, existuje velká šance na jejich vyléčení. And it was his belief that not by blocking the process of psychosis, but by supporting someone in that psychosis in a safe, protected, and loving environment, that they can have a breakthrough to take them to a better place and a very deeply healing experience. Takže domníval se, že v podstatě, když lidé prožívající psychózu jsou podpořeni v tom, aby ji prožili, a ne, aby se jí bránilo, takže to má v podstatě potenciál ke zlepšení vlastně jejich duševní kvality nebo kondice. The spiritual emergency started in the early 1990s. His book, The Stormy Search for the Self. But Soteria and John Gilbert were even before that. Yes, true. And there's a relationship there. But I'll talk about it a little bit more. Good. Takže tady byla debata, ke které se Sean vrátí později. Okay. Now, bipolar disorder needs a little explanation as well. Bipolární porucha také vyžaduje malé vysvětlení. Now, I don't know how you people see bipolar disorder, but most of the time, psychologists and people on the street think of it as manic depression. People going into mania, then down to depression, and back and forth we go. Nevím, jak na ní pohlížíte vy, na bipolární poruchu, ale mnoho lidí ji vnímá jako mánii a nebo depresi. A střídání těchto dvou fází. Yeah. But from psychiatry, most people today in the United States, Brazil, Western Europe, I'm not sure about the Czech Republic, most people, when they've had an acute psychosis, where you've had a complete break with reality, today that gets labeled as bipolar 1. And the other version was bipolar 2. Jak v Brazílii, tak v západní Evropě, nevím úplně, jak je to v České republice, ale když se lidi dostanou do stavu mimo realitu, je to nazýváno jako bipolární porucha 1. So, just to review, bipolar 2 would be mania, depression. Bipolární porucha 2 je potom manio-depresivní. And bipolar 1 is usually mania, depression plus acute psychosis. A bipolární porucha 1 je obvykle deprese, mánie, ale psychóza, projevy mimo realitu. And just a few decades ago, that would have been labeled schizophrenia. A tak 2 dekády tomu nazad by se to jmenovalo schizofrenie. Yeah. So when psychiatry says, oh, they have schizophrenia under control because only 1% of people get schizophrenia, it's because they're labeling everybody with bipolar disorder. They're taking them from over here and moving them over here. V podstatě dochází ke špatným diagnózám. Doktoři místo, aby diagnostikovali schizofrenii, tak začali masivně diagnostikovat bipolární poruchu. Ano, ale oni, ano, ale ale... zůstalo 1% schizofreniků a říkali, že tady se začala léčba schizofrenie. Ale ve skutečnosti všichni lidé měli stejné nebo podobné potíže, akorát se ta skupinka tzv. Schizofreniků přesunula do dorůstající se skupinky z bipolární poruchy. No, takže schizofreniků bývalo a lidí s bipolární poruchou přibývalo. Tím pádem se zdálo opticky, že je medicína na dobré cestě k tomu, aby léčila schizofrenii. Ale byl to optický klám vlastně. So, I'll keep going. So I was looking at this difference, and with my YouTube channel, which was called Bipolar or Waking Up, I spoke with thousands of people online who had had spiritual experiences and received a psychiatric diagnosis, usually of bipolar disorder. Prostřednictvím mého kanálu na YouTube, kde se moje příspěvky jmenují bipolární nebo probouzející se. Jsem bipolární nebo probouzející. Právě ta knížka, tam jsme se myslím shodli, že to bude jsem bipolární nebo se probouzí. A v podstatě tisíce lidí, kteří procházeli spirituální krizí, byli diagnostikováni jako schizofrenici.
So, yeah, do you have a disorder? Are you bipolar? Or are you having some sort of awakening, some sort of enlightenment? Čili máš bipolární poruchu, anebo prožíváš nějaké probouzení se, procitání či osvícení. Yeah. Because in 1996, I had a kind of enlightened experience, but I was hospitalized for it. Například já jsem měl v roce 1996 pocit toho osvícení nebo probouzení a byl jsem kvůli tomu hospitalizován. Yeah. And what I mean by spiritual experience would be something of a mystical nature. To, co já vnímám pod pojmem spirituální krize, je nějaká magická zkušenost, mystická, For example, mystický zážitek asi nejlépe. For example, feeling that you are connected to the universe. Například pocit, že jsem spojen s vesmírem. That you are a Messiah or a Jesus figure. Že jsem mesiáš nebo postava Ježíše. That you're here to save the world. Že jsem tady, abych spasil svět. Or even that you're being tested by God. Nebo mě Bůh zkouší. And in my case, I thought I was dead and going to heaven. V mém případě jsem si myslel, že jsem mrtvý a jdu do nebe. And when you think that, that's when the police come for you. A když se tohle stane, tak přijede policie a vemou tě. Because I was also naked. Protože jsem byl taky nahej. Okay. Okay, so very spiritual, but sometimes very dangerous. Velmi spirituální, ale někdy velmi nebezpečný. I started making YouTube videos in 2007, so 10 years ago when I had a lot more hair. Začal jsem natáčet video na YouTube v roce 2007, což je před 10 lety, měl jsem mnohem víc vlasů. I started to make videos, and in that process I was learning from many people about their experiences of bipolar. Takže jsem začal s tím videem a postupně jsem se dovídal mnoho zkušeností o lidech, kteří byli bipolární. Yes. And I started to compare those experiences with people, with the pioneering theories of psychologists and psychiatrists. A začal jsem porovnávat zkušenosti těchto lidí s pionýrskou teorií psychologů a psychiatrů. See, and the one, does anybody know the one on the left? Zná někdo z vás toho nalevo? Okay. This is Czech psychologist, psychiatrist, Dr. Stanislav Grof. Je to český psycholog, doktor Stanislav Grof. Okay. He's one of the founders of transpersonal psychology. Je to jeden ze zakladatelů transpersonální psychologie. Yes, and everybody at that conference was there to see him. Really. A každý na té konferenci byl, aby viděli jenom jeho opravdu. Does anybody know this guy? Zná někdo z vás tohohle druhého pána? This is Dr. David Lukoff. He's from California, and he has worked very hard to get spiritual experiences recognized within psychiatry. Takže je to doktor Lukoff, David, který pracoval velmi usilovně na tom, aby psychiatři vnímali pojem spirituální krize. Yes. But there's other psychologists not so connected to the transpersonal movement. A je tady další psycholog, který není úplně spojený s transpersonálním hnutím. Dr. Lauren Mosher and Dr. John Weir Perry both ran clinics in the late 1970s and early 80s to help people through psychosis without medication. A tihleti dva doktoři, doktor Mosher a doktor Perry, v 70. a 80. letech pomáhali lidem, aby se vymanili z psychózy bez léků. And they reported very good results, but on the first break, the first time the acute psychosis happens, they had very good results. A dostali poprvé za historii velmi dobré výsledky z tohoto procesu nebo z tohoto postupu. Once people had been medicated and pathologized for a couple of years, helping them became a lot more difficult. Jakmile byli medikováni, čili byli považováni za nemocné nebo byli nějaký jako patologicky postižené, tak bylo mnohem těžší je potom vyléčit. Čím dlouhší brali lieky, tím těžší se. Jo, jo. Making these comparisons between people I was meeting online and studying these and other doctors, I started to make a lot of videos with slideshows. Jak jsem postupně studoval ty zkoumání, přístupy a výsledky doktorů, začal jsem dávat dohromady množství slideshows. In video form.
ve formě videa. Yes. With those videos, I made over 60 videos in English. Vyrobil jsem, nebo dal jsem dohromady více než 60 videí v angličtině. 3 million views on the whole. 3 miliony návštěvníků, no. Více než 3 miliony. About 30,000 a month. Běžně 30 000 měsíčně po dobu 10 let. And they were translated into 6 languages, including not all of them in Czech, but many of them in Czech. Přeloženy do 6 jazyků. And I wrote, in 2011, I wrote a book about my story of hospitalization. A v roce 2009 jsem napsal svoji knihu Called Am I Bipolar or Waking Up? Jestli jsem bipolární nebo se probouzím. Yeah, and it tells the story about how in 1996 I had a lot of changes in my life that led to me being hospitalized and having a spiritual experience, which I was told could have been bipolar disorder. Píšu o ní o mém životě od roku 1996, kdy jsem popisuje, jak jsem procházel spirituální krizí, která byla nazvaná bipolární poruchou. So that's a byl jsem za ní hospitalizovaný. And since after the videos, then I started to get connected with people interested in the same subject, and certain conferences started to happen. V podstatě prostřednictvím těch videí jsem se začal dostávat do kontaktu s lidmi, kteří mají zájem o stejnou věc a začala příležitost vlastně se účastnit i konferencí. Yeah. So the Crazy Wise Conference started in the Netherlands 4 years ago. Tam je důležité, že to byla jedna jediná konkrétní konference, která se jmenuje Crazy Wise právě. Dostal příležitost se účastnit této konference, která byla před 4 lety v Itálii. And that will happen again on November 3rd in Amsterdam. A ta se bude opakovat znovu, bude probíhat v Amsterdamu 3. listopadu. And it was originally organized by people who contacted me and wanted to do something in Rotterdam, and I introduced them to each other, and they started a conference. It's fantastic. Začalo tím, že lidé se zájmem o danou věc chtěli něco zorganizovat v Rotterdamu, protože Sean řekl, že pojede do Evropy, tak oni ho kontaktovali a chtěli to uspořádat v Rotterdamu. This was a very interesting conference online. Byla to velmi zajímavá online konference. It was called the Shades of Awakening Conference. Byla nazvaná Stinné stránky procitání. And it was a conference dedicated to exploring the relationship between spiritual experiences and mental disorders. A byla to konference věnovaná vztahu spirituální krize a bipolární poruchy. Yeah. I believe it was the first of its kind. No one had ever done that before. Myslím, že to byla první záležitost svého druhu, kterou nikdy předtím nikdo neudělal. Yeah. This woman, Dabney Alex, was the organizer. Organizátorkou byla Dabney Alex. Yes. And all of these people were interested in this, were advocates for validating people's spiritual experiences and helping people get off medications. Všichni tyto lidé na obrázci zasazovali o to, aby byla brána v úvahu spirituální krize a aby tyto lidé nebyli medikováni léky. And many of them had a background in transpersonal psychology. A mnozí z nich měli v rámci transpersonální psychologie. And then the last more recent conference or organization was called Emerging Proud. Poslední akce byla nazvaná Emerging Proud. The idea of this conference was for people to come out of the closet. You see everybody coming out of closets to talk about their spiritual experiences, because usually these are things that we hide. Ideou této akce bylo, aby lidé vyšli z pozadí a hovořili o své zkušenosti, protože je to většinou to, co skrýváme. Yeah. And Lígia, my wife, was the main organizer in Brazil for this conference, and I just wanted her to say a few words about the Emerging Proud conference. So the idea of this campaign Ta myšlenka za tou kampaní celou is to create a movement, je vytvořit hnutí, rethinking madness, které bude o tom šílenství uvažovat prostě jinak. That will involve all different countries in the world. Snažíme se do ní zapojit různé země na celém světě. Proposing that May 12th, 12. květen, every year
to celebrate the first day that people start talking about the experience with no fear. Takový den v roce 12. květen, kdy o tom lidé budou volně hovořit a oslavovat vlastně tu záležitost. So this year was the first year with 12 countries involved. Letos, 2017, ve 12 zemích to proběhlo. The system was an open space, conversation and talk and notes. Probíhalo to v takovém systému, kterému se říká open space, nebudu teď překládat. A tam se odehrávají debaty a psaní poznámek nebo hesel. And people taking responsibility what they can do to change this in the whole world. Take this bigger and bigger and crazy, increasing awareness. Každý tam přijme svoji osobní zodpovědnost za to, co on sám je schopný a ochotný udělat pro to, aby se ta šílená situace ve světě změnila. And there was one thing that was very like in common with all the countries. I'm not going to talk about the results, but one very important topic. Nebudu se tím hovořit o nějakých výsledcích, ale velice důležitá věc, která se stala. And that is, it's essential to raise awareness and bring other options to deal with the so-called mental disorder. It's time to change. Je důležité, aby si lidi začali uvědomovat, nacházet nějaké další možnosti, jak se vypořádávat s takzvanými mentálními jako psychiatrickými a duševními onemocněními. Nastal čas na změnu skutečně. And the idea next year is to have more countries, maybe more organized here in Prague, and to help to increase awareness, to help to bring these spiritual experiences. Cílem je to, aby stále každý rok stále víc a víc zemí a víc lidí si bylo vědomo tohoto problému a rozšiřovalo se povědomí. Usually these spiritual experiences, many times they get diagnosed as mental disorders. V zásadě se říká to, že prostě se shodí na tom, že se to děje ve velice širokém měřítku, že tyhle ty duchovní krize, duchovní krize, ale také zároveň jsou diagnostikovány jako duševní porucha, takzvaná. Just Katie Motrin was the main organizer of Emerging Proud, and she's planning on just growing this movement everywhere she can. Katie Motrin je hlavní organizátor, která by chtěla rozšířit toto hnutí dále a dále. All this research, all this time online. Time to change. It was time for a change. Yeah. All of the research we did online, all of the time, it was time for a change. Takže oni vlastně na základě veškerého průzkumu a veškerých aktivit opravdu se domnívají, že je čas na změnu. One thing we realized from lots of research and lots of personal experience was that psychiatry, psychology, spirituality, and peer support all had something to offer that was positive, sometimes things negative. Takže na základě našeho průzkumu a našich zkušeností jsme zjistili, že jak psychiatrie, psychologie, podpora, vše z toho zmíněného má pozitivní i negativní účinek. And if we could put those things and apply them to what we were doing, we could come out with something new and powerful. Jestliže použijeme něco ze všech těchto oblastí, můžeme dosáhnout něčeho výjimečného a připojíme je k tomu, jak to vidíme my. And you'll see how these things play a role as I explain. A uvidíme, co hraje jakou roli z těchto oblastí, postupně to vysvětlím. We wanted to start helping people. Chceme začít lidem pomáhat. And not just new age, feel-good things. A ne jenom jako věci typu New Age, dobře se cítíme. We wanted to help people heal and get off medication permanently. Chceme, aby se lidé uzdravili a byli bez medikace. And there was some research from British psychologists, Dr. John Reed and Dr. Richard Bentall. Dva britští psychologové, Dr. Reed a Bentall, that really demonstrated factually that trauma is at the root of the most serious disorders and probably all disorders. Kteří na základě svého zkoumání se ubezpečili v tom, že vlastně důvodem veškerého duševních onemocnění je trauma. Dr. Richard Bentall in particular had been diagnosed with schizophrenia himself.
Obzvláště doktor Wendell. On byl sám diagnostikován schizofrenií. So he knew the difficult life he had and how that contributed to his disorder. Věděl, jak těžký život měl a jak to přispělo k tomu, že má tuto poruchu. Our first assumption, the underlying assumption, was to heal a disorder, the underlying trauma needs to be released. Takže náš první předpoklad byl, že je k léčbě poruchy potřeba nebo onemocnění potřeba to hluboko zasunuté trauma odhalit. This idea, but what is trauma? Well, trauma is not a difficult experience. That's not what it is. Takže trauma není těžká zkušenost, to není o tom. Trauma is the emotional dimension of an experience which has not been expressed. Je to emocionální zkušenost, která nebyla prožita, nebyla vyjádřena, to znamená zůstala zasunutá, jo? Nebyla prostě to, nebylo tam to osvobození. So, if somebody has something awful happen to them, but they really didn't feel it. Takže se může stát, že někomu se stalo něco příšerného, ale to ani necítí. It's because they're traumatized. Je to proto, že jsou traumatizováni. The best example is stories of women who've been sexually molested. Nejobvyklejší jsou příběhy žen, které byly sexuálně zneužívány. And they report not really feeling that it was happening to them. They felt as if they were watching it from above and it's just happening to their body. Takže oni sami o tom hovoří, takže se jim to vlastně nestalo, že to šlo mimo jejich pocity, že z toho neměli žádný pocit, ale se dívali na svoje tělo, že se to dělo jejich tělo. But where's the trauma? Ale kde je trauma? Where's the trauma? Kde je? Because when you look at the medical paradigm, protože když se podíváte na lékařské paradigmy, we're made of meat and bones. Jsme vyrobeni z masa a kostí. And with any X-ray, MRI, PET scan, trauma cannot be found. A různý ty PET skeny, magnetický rezonance, CTčka, to nenajdou. So we need a new paradigm. We need a new paradigm. Takže potřebujeme nové paradigmy. To work with people. K práci s lidmi. And we believe that the artwork of Alex Gray, who is also at the conference, věříme, že umělecká nebo výtvarná práce Alex Gray represents an excellent metaphor for what's really happening. Představuje výbornou metaforu toho, k čemu opravdu dochází. And so we assume takže předpokládáme, that trauma is not necessarily in the physical body or brain, but in the bioenergetic system that each of us has. Takže trauma vlastně není ve fyzickém těle nebo v našem mozku, ale že je přítomno v bioenergetickém systému. You could call this system your soul. Můžete tenhle bioenergetický systém nazvat duše. It's definitely spiritual. Je to definitivně spirituální. It is not connected to a particular religion. Není to spojený s žádným náboženstvím. And we assume, because we cannot prove, a my předpokládáme, protože to nemůžeme dokázat, that everybody has a bioenergetic system like this. Každý z nás má v sobě bioenergetický systém jako regardless of whether you believe in Jesus or you're an atheist or Buddha, it doesn't matter. Bez ohledu na to, v co věříme, v co člověk věří, jestli je to Buddha, Ježíš, jestli nevěříte v nic. And online I have met many former atheists who are not atheists anymore. Online jsem se setkal s mnoha ateisty, kteří už nejsou ateisty. Because they've had spiritual experiences. Protože mají spirituální zkušenost. So to access this system, you need a safe and emotionally supportive environment. Yeah, in order to access this system, very similar to what Lauren Mosher was doing and in those clinics where they work with people free medication. Abychom se dostali, abychom odhalili cestu k tomuto svému systému, který u nás potřebujeme, klidné a bezpečné prostředí. So we started the Bipolar Awakenings Healing Retreat to create the necessary environment to access the system. Takže my jsme začali náš proces uzdravování
Oni zvolili takovou jakousi metodu, které říkají healing retreat, jo, a je to způsob, jak prostě s tím pracovat, taková metodika. A je to něco jako, že ten člověk se odebere někam, kde má právě ten klid a bezpečí, to je podstata toho retreatu, a potom to, co se tam s ním dělá. So this was our methodology, was an initial educational phase, mostly with my videos, but books as well. Úvodní fáze, kdy jsem používal svoje videa a svoje zkušenosti. I gave them a questionnaire, people who were interested, I gave them a questionnaire so that I could better understand their experience. Ta první fáze toho procesu se sestávala z toho, že on začal točit ta videa. Začal točit videa a potom dal dotazník lidem, kteří reagovali na ty videa, dal dotazník. We did a series of Skype consultations to build a relationship. Udělali jsme několik Skype konferencí. And then came an intensive personalized retreat, which I'll describe. So it wasn't conversation, but conversation. And then we would accompany them afterwards in a integration phase. Nejdřív šlo to navázat ten osobní vztah, tu důvěru mezi těmi lidmi, i když to bylo na dálku a přes Skype, a potom začala ta integrační fáze toho procesu. So to do this, we needed a safe location where the neighbors wouldn't be bothered by the noise, usually in the country. Proto, aby tohle mohli udělat, tak potřebovali to bezpečné místo někde trošku dál za městem nebo od města, kde nebudou žádní sousedi, které by rušili nějaké podivnosti, co se tam budou odehrávat. Především hluky a zvuky. Everybody needs to bring someone that they could trust the whole time. Každý, kdo přijel na tenhle ten retreat, tak si musel sebou vzít někoho svého, komu důvěřuje. Mohl to být kdokoliv, komu má opravdu důvěru. And then that person would be involved with them before, during, and after the retreat. A ta osoba teda do toho byla zapojená už jako předtím, než došlo k tomu retreatu. So they had someone always to talk to, who wouldn't think they were crazy about what happened. Takže oni měli někoho, s kým mohli mluvit o těch svých zkušenostech, o tom svém, o těch prožitcích, které jsou označovány jako šílené. So this was the retreat house that a family friend let us use in 2015. Tohle je ten dům, který si pronajali v roce 2015, je to takový rodinný domek, jak vidíte. Obviously perfect, lots of nature, lots of privacy. Nádhera kolem příroda, soukromí. We made lots of noise. A oni opravdu dělali hodně toho kraválu. And then, at this house, what were we doing? A co tam dělali, teď přijdou ty techniky. The main thing we were doing was a version of holotropní Blackwell. Podstatou té práce je holotropní dýchání, práce s dechem a tím holotropním způsobem. Víte někdo, co to slovo znamená? Směřující k celistvosti, ne zlatiny, holo. So, very basics is created by Stan and Christina Groff in the 1970s. Vytvořili to teda v těch 70. letech manželé Groffovi, tuto techniku. It's a technique for liberating trauma voluntarily, using voluntary overbreathing. A touhle technikou se právě osvobozuje, uvolňuje to trauma uložené někde v těle a používá se zrychlené dýchání, čili překysličení organismu, a to vyvolá potom tu reakci fyzickou, biologickou. And the term holotropic means moving in the direction of wholeness. And they're using powerful music as well. Takže při tom směřování k celistvosti se používá také velice silným nástrojem je hudba. The client is invited to express their inner experience without any sort of repression. A ten klient, který to provádí, to dýchání, který dýcháte nebo má dýchat, tak je instruován tak, že může vyjádřit cokoliv, co cítí, jakýmkoliv způsobem, bez jakéhokoliv omezování. Prostě je mu řečeno, máš naprostou volnost, dělej, co potřebuješ. This technique has capacity to release physical tension. Tato technika může právě uvolnit nějaký fyzický napětí, tělesný napětí. Life trauma. Životní trauma nějaký. Perinatal trauma, jo, perinatální trauma, čili trauma, které vznikne, když dítě se teprve rodí. Repressed emotions of anger, sadness, fear, joy. Nějaké potlačené emoce jako vztek, smutek, blablabla a radost. Strach a radost. Sexual repression. Také sexuální nějaké obtěžování nebo ještě hůř zneužívání. And spiritual energies of a divine or demonic nature. A potom spojení s duchovními energiemi jak božské, tak démonické povahy. Nebo posvátné. But the majority of breathwork facilitators who are trained by Stan Groff will not work with people diagnosed with mental disorders. Ale většina těch takzvaných facilitátorů, což jsou lidé, kteří jsou oprávněni dělat tohleto holotropní dýchání s klienty a mají certifikát od manželů Groffových,
a nechce pracovat s lidmi, kteří mají diagnózu duševní porucha. They're afraid of opening a process that they can't really control. Chtějí prostě, aby tam probíhal nějaký proces, na který mají, když vědí, co se bude dít, nechtějí něco nekontrolovaného. If you've never seen holotropic breathwork, it can really look like someone is possessed by the devil. Jste někdy neviděli holotropní dýchání a teď to vidíte, tak někdy to vypadá, že někdo posadí ďáblem opravdu. But all that's happening is energies are being liberated and the person is in complete control of that process of liberation. Ale děje se pouze to, že se osvobozuje ta uvězněná energie, která stoupá nahoru a ten člověk je jako v podstatě, s ním se nemůže stát nic špatného, protože je to všechno řízený proces, jo? Bezpečný vlastně. I found early on that holotropic breathwork had a lot of potential. Myslím si, že holotropní dýchání má velký potenciál. Yeah, but the majority of facilitators would not work with people diagnosed with mental disorders. Ale většina facilitátorů odmítá pracovat s lidmi, kteří mají nějakou duševní poruchu. Yeah, holotropic breathwork is usually done in a group format. Většinou se holotropní dýchání provádí ve skupinovém formátu. And there was a worry that bigger processes could open up that the group format could not support. A je tam ta obava, že ta skupina může iniciovat nějaký problém, který ta skupina pak nezvládne, většího formátu. Yeah, and even in a typical clinical session where somebody might schedule 3 hours to support somebody. A i někdy i v těch klinických podmínkách, kdy je to naplánováno třeba na 3 hodiny. That still might not be enough support that someone with a deeper disorder would need. A i tam není dostatečná, může se nastat, že nedostane se dostatečné podpory. So my question was, what happens if you give that person the support? Tak moje otázka je, jak tu podporu dát, aby se mohlo stát. Yeah. So because we had a retreat environment, the individual is in a safe environment and our clients have our complete attention. Při našem retreatu je to práce individuální a děje se v bezpečném prostředí a vlastně ten klient dostává maximální pozornost. Each retreat is only for one person with a disorder and their supporter. A každý retreat je jenom pro tu osobu jednu a jeho sitra. So like this, we could breathe using holotropic breathwork almost every day of the retreat. A výhody toho jsou, že můžou používat tuhle metodu, ale můžou nesmírně urychlit ten proces, protože to můžou opakovat ve velice krátkých časových úsecích. And we've had only minor problems. Now, I don't have time to talk about them, but we also do meditation on the retreat. Používáme i meditaci vipassana. We do that. We do mandala drawings as well. And then, along with the breath work, but we don't have time to talk about it. Oh, some of these mandalas were done by a client, each one after each of her breathwork sessions. Takže tohle to vytvářel jeden člověk vždycky po každém tom dýchání jednotlivém nakreslil mandalu. This was our plan. Takový byl náš plán. Yeah. So we would take these techniques, breath work, meditation, and mandala drawing, and adopt them for people with bipolar disorder. Takže vezmeme tyhle techniky pro lidi, kteří mají bipolární poruchu a změníme název holotropní dýchání na bipolární dýchání. Yeah. And we changed the name from holotropic breathwork to bipolar breathwork in order to give us space for adaptation and innovation. Abychom dali prostor na adaptaci a inovaci. Because holotropic breathwork is a very set format, like going to McDonald's and ordering a Big Mac. Protože holotropní dýchání už má v podstatě daný formát, asi tak jako objednat si Big Maca. To je standardizované. I needed to give them a bacon burger. Jo, a já jsem jim chtěl dát hamburger se slaninou. Okay. So, and we also needed to give people the opportunity to speak freely about any experience they may be having or have had. Takže jsme chtěli lidem umožnit, aby mohli mluvit volně o jakýchkoliv zážitcích, které měli nebo mohli mít. Because usually they keep their mouths shut and they don't talk about these things. Protože většinou mají tendenci o tom vůbec nemluvit. But understanding the value of medications, we work with people at their normal dose of psychiatric medication. Protože respektujeme, pokud ty lidi berou nějaký léky, prostě brali ty práce, tak berou normálně, tak? Tak, nemuseli vyzazovat. Here's some of the good stuff that happened. Co se jako dobrého stalo? We've done 30 retreats since 2013 with 20 clients.
30 retreatů od roku 2013 s 20 klienty. We've done the clients in various countries, in the United States, Mexico, Germany, Finland, Netherlands. V mnoha zemích, jak tady vidíte, Brazil as well. Netherlands, Holandsko a i v Brazílii. Most of the time, each retreat is between 7 and 12 days. Většina těch retreatů trvala 7 až 12 dní. And 10 clients have done more than one retreat. A 10 z těch klientů absolvovalo víc než jeden. Because they saw the value of what happened, but realized they had more work to do. Oni oceňovali to, k čemu došlo, ale říkali, že ještě potřebují něco řešit. Nobody entered into psychosis in more than 200 breathwork sessions. Během těch 200 těch holotropních sezení nedošlo k žádné psychóze. Nikdo neměl takový potíže, který by se dal označit za psychotický. Potom, když to proběhlo. During the retreat process. Během toho retreatu, že nikdo jako nedostal do psychózy. Because there was a fear that having people going into non-ordinary states, especially many times, that you would take them into psychosis. But that did not happen. Prostě očekávalo se, že se to stane, že ty lidi prostě propuknou další je předpoklad, že právě tohle je spouštěč. Ale nestalo se to ani jednou. Je ověřeno, že se to neděje. V těchto případech je ověřeno, že ani nic The clients with bipolar disorder have responded well to the techniques. Klienti s bipolární poruchou velmi dobře reagovali na tuto techniku. The psychiatric medications have not had a negative impact on the work. A jejich medikace, léky, které užívali, neměly žádný špatný vliv na tento proces. And we did have one client with obsessive compulsive disorder. Měli jsme jednoho klienta s obsesivně kompulzivní poruchou, that showed no progress. Který nedosáhl žádného pokroku. Yeah, but for bipolar, it was working well. Ale pro bipolární pacienty to fungovalo velmi dobře. Okay. I was certified by Stan Groff's organization in 2016. Já jsem dostal certifikát od organizace Stanislava Graffa v roce 2016. It's called Groff Transpersonal Training. Jmenuje se to ten kurz nebo ten certifikát Groffův transpersonální trénink. And that organization supports our work, endorses our work. A tato organizace nás i dále podporuje. And some clients have felt so strongly about the potential of the work that they joined us at the conference to share their stories. Na některé klienty to mělo takový vliv, tak silný vliv, že se chtěli účastnit naší konference, aby sdíleli svý zážitky. And I'll say, in the case of Monica Kettler, she was a person who needed medication every day, or she would go into mania or depression right away. Například Monika Kettler, která potřebovala léky na denní bázi, jakmile je vysadila, tak šla okamžitě do maniodeprese. She had cyclomania. And now she's been off medications for 3 years. A nyní je 3 roky bez medikace. And she told her story at this point in the presentation. A ve své prezentaci řekla svůj příběh. There was a lot of issues related to incest and abuse that she needed to heal. Měla mnoho zážitků typu incestu, zneužívání, které potřebovala ošetřit. There were some limitations to the process. Nicméně tento proces má své limity, svá omezení. One was that even though I was earning not a lot of money, navzdory tomu, že jsem na tom nevydělal moc peněz, once you add up many days of a retreat plus the expenses, it could get expensive for people who don't have a lot of money. I když jsem na tom já sám nevydělal, tak stejně celý ten proces a věci kolem toho, on se na tom nesnažil vydělat, ale všechny ty věci kolem toho jsou nákladné a nemůže si to úplně každý dovolit. So we needed to experiment with how to make it more efficient. Takže jsme museli vymýšlet, jak vlastně na to jít, aby to bylo více efektivní. We did find that the results were better for people with milder disorders. Zjistili jsme, že výsledky byly lepší pro lidi, kteří mají mírnější poruchy. And that it was important to limit the access to people who really didn't understand what I was doing. A že opravdu bylo potřeba zamezit přístupu lidem, kteří opravdu nerozuměli tomu, co Sean dělá. Some people came to me thinking I was a magic guru. Někteří lidé si mysleli, že je magický guru. And I would make their problems just go away. A že vlastně odstraní jejich problémy, protože je má tu. But it's called breath work.
ale je to vlastně, jmenuje se to vlastně práce s dýcháním. And people need to do work. A lidé potřebují u toho pracovat. Yeah. So we had to stop that. We couldn't have magic gurus happening. Takže jsme tohleto museli zastavit opravdu, jako se nemohl dít magický guru. Yeah. Other limitations. The clients had a maximum for doing breath work, which was the main technique, of about 16 to 20 hours. Takže maximum, když je další limit, číslo 2, nebo omezení, že lidé mají vlastně maximum 16 až ten práh té schopnosti jako pracovat s dýcháním 16 až 20 hodin za 2 týdny, to znamená, jo, oni můžou vlastně za 14 dní udělat 16 až 20. A oni ano, jenom 16 až 20, takže tam je tohleto jako kvantitativní omezení. Now, that is a lot of time in Northern States. Takže to je spousta času, jak dlouho zůstat v tom změněném vědomí. But still it's a limit. I couldn't make a 1 month retreat. Ale furt je to jako tím časem limitovaný, není možné to udělat jako nechat je v tom stavu třeba celý měsíc. And here's the strange part. A tady je zvláštní záležitost. As a facilitator, I was starting to absorb energies from the client in this process. Já jsem najednou jako facilitátor zjistil, že absorbuji energii do sebe od těch klientů, kteří se účastnili. And so would some supporters. A totéž někteří další lidé, kteří dávali podporu. And that could make us very tired. A to nás velmi unavovalo. And from those energies I was absorbing, I was getting nightmares related to the client's condition. Takže já jsem najednou zjistil, že z toho mám noční můry na základě toho, co jsem vlastně do sebe čerpal od těch klientů. So if they were paranoid, I could have dreams related to being paranoid. Takže jestli oni třeba trpěli paranojou, tak já jsem měl najednou paranoidní sny. And this was not fun. A to nebylo jako dobrý. So I needed long rest periods to clean myself energetically because I would start to feel like charcoal. Tak jsem potřeboval spoustu času na to, abych si odpočinul a obnovil svou energii. Velmi těžce jsem se. So we needed to keep innovating. Takže jsme se furt museli obnovovat sami. And this is where things got interesting. A museli jsme zlepšovat i celý ten proces, takže najednou se to začalo stávat zajímavějším. So we did another retreat with the other guy who was with me, named Tim Kanote. Takže jsme udělali další retreat s Timem, s tím, kterého jsem předtím už zmínil, takže jsme se pustili do dalšího retreatu. Tim's support team needed a break after just 4 days. Tim a jeho podpůrný tým potřebovali přestávku už po 4 dnech. I was taking so much energy, my head felt like a watermelon. Já jsem do sebe nabral tolik energie, že moje hlava, cítil jsem hlavu jako vodní meloun. And I said to the inner healer, the one who was responsible for the healing, I said there needs to be a better way. A řekl jsem tomu člověku, který byl odpovědný za proces toho uzdravování, že tady musí být nějaká lepší cesta. In addition, Moni, who was here, was absorbing energy too, to the point where she was crying. To se stalo totéž Monice, která byla přítomná také a jí to dovedlo k pláči. So we decided to experiment, and we had Moni breathe with Tim. Takže jsme se rozhodli udělat pokus. Udělali jsme to tak, že Monika dýchala s Timem. With the expectation that maybe she'll help process Tim's energies faster. Takže možná tím urychlí celý ten proces Timovy energie, zpracování procesů v Timovi, že je vlastně urychlí, že to proběhne, že to jako umocní, když bude dýchat s ním. So we called this her being an energy surrogate. Rozhodli jsme se, že tomu budeme říkat spojení energií. Like a surrogate parent, like an assistant that helps you with things. Ona prostě bere část těch energií na sebe a zpracovává je místo něj a on se tím nemusí zabývat. Náhradní. So here's a graphic, Moni with the Takže client. tady je grafika, Monika s klientem. With this exchange of energy. Kde funguje jako náhradník, vyměňují si tu energii. And usually the client would be breathing like, Obvykle klient rychle dýchá. but they would be often quite quiet, not like the video you saw. Ale na druhou stranu jsou docela často velmi klidní, ne jak to bylo vidět na tom videu. And Moni
would be breathing and much more active. A ten náhradník se obvykle ukazuje potom mnohem divočejším, že je hlučnější než ten vlastní klient. Not working with her energies, working with energies that were in her, but coming from the client. Tak ona pracuje s energiemi, ne jejíma, ale s energiemi, které se dostanou do ní, ale pochází od toho klienta. Takže ona pracuje s jeho energiemi. And this is a new thing. Nobody has ever done this before. A tohle je úplně nová věc, kterou nikdy předtím nikdo neudělal. It's new for Stan Grof. Je to nový dokonce i pro Stanislava Grofa. There's a lot of details about how we think or signs that this is happening. Like, how do we know this is happening? How do we know it's not just Moni's imagination or something like that? Je kolem toho mnoho otázek, protože jak my to můžeme dokázat, že to tak opravdu je, že tam jenom Monika jako nešílí, nebo nejsou to její vlastní energie. First, I had the chance to be a surrogate myself in some situations, so I know it works. Takže za prvé, já vím, že to funguje, protože takovým náhradníkem jsem byl já sám v několika situacích. But there are other things. Ale jsou to i další věci. When they would come up and talk about their experiences, když přišli k sobě a mluvili o své, nebo se probudili a přišli a mluvili o svém zážitku, there were always psychic or synchronistic relationships. Najednou tam bylo mezi nimi znát to propojení, že měli synchronní zážitek. Sometimes Moni, for example, would have deep insight into client issues that he hadn't talked about. Takže například Monika jako teda v roli toho náhradníka najednou z něj vycítila zážitek či pocit, o kterém on nikdy předtím nemluvil, takže o tom nevěděla od něj. There was a sense of being inside the client's body. Objevil se pocit, že jsem uvnitř klientova těla. A sense that the experience you're having is not your own, but is of the client, of the other person. Pocit, který mám já v sobě, ta zkušenost je klientová, ne moje. And then immediate or very quick sensations from the client that healing had taken place. A najednou velmi okamžitý klientův pocit, že došlo k nějaké nápravě, úzdravě, účinku, který byl jako pozitivní, on to cítil. So to give one example, takže jako jeden příklad. This is a mandala from Moni. Tohle je mandala od Moniky. Where she had the sensation that she was in Tim's body. Kde vyjadřuje pocit, že byla uvnitř Timova těla. And that Tim was being reconnected all through his lungs and rib cage. A že Tom byl znovu zapojen, zpátky do toho svého hrudníku. After that session, Tim came up and just went, oh, I feel like I'm taking the biggest breath of my life. A potom sezení vlastně Tim přišel a říkal, já mám pocit, že se vlastně poprvé můžu nadechnout, že se můžu pořádně nadechnout. So you get this, the surrogate saying, I feel he's been reconnected, and then him saying, oh, I can breathe. Also the sense that the surrogate is working through very difficult material much of the time. A že velmi často jako ten náhradník prochází velmi těžkým materiálem uvnitř. The client is not prepared for. Klient na to není připraven. Very strong experiences from the surrogate, screaming, crying, singing, growling. Že dochází k velmi silným zážitkům, při kterých klienti pláčí, zpívají, křičí. So in another case with another client, for example, we had one session where the client did this mandala. Obviously very spiritual, very empowering. She felt very good coming out of her session. Takže jiný zážitek byl, že klientka nakreslila tuhletu mandalu, která je krásná, plná, je v podstatě optimistická, hezká. But this was Moni's mandala. Ale to je Moniky mandala. Obviously a very different and difficult experience. Která měla mnohem horší a těžší zkušenost než ta vlastní klientka, která se cítila vlastně podle té mandaly dobře. And this contrast has been quite common. A ten kontrast mezi náhradníkem a vlastním klientem je dost obvyklý. An important benefit of this style of breathwork was that those periods of exhaustion ended for me. I was no longer exhausted. A velmi důležité je říci, že vlastně ten můj vyčerpávající pocit velmi brzo skončil, že už jsem zdaleka nebyl tak vyčerpaný, když jsme používali tuto metodu.
Yeah, and for supported Moni as well felt much better doing it this way. A zrovna tak to bylo pro Moniku. To znamená, že chce říct, že když zavedli metodu přítomnosti těch náhradníků, takže on sám byl mnoho méně unavený. Otherwise, the energies were processing through our nightmares. A jinak jsem vlastně předtím, jak jsem o tom mluvil, měl ty noční můry z energií, které vlastně šly do mě. And this gave us also the efficiency we were looking for. A to vlastně nám dalo tu efektivitu, které jsme chtěli dosáhnout. Because in the very first retreat I did in 2013, I did 8 hours of breathwork across 3 weeks. Když jsem to dělal v roce 2013, tak jsem měl 8 sezení během 21 dnů. Because I was afraid the client might go into psychosis, so I need a lot of support. Protože měl strach, že klient spadne do psychózy, takže potřeboval mnohem více podpory. But in the last retreat we just did with another Austrian client, ale poslední, ten nejnovější vlastně proces, který jsme dělali v září s rakouským klientem, we did 42 hours of breathwork in 7 days in service of the client. Jsme udělali 42 hodin dýchání během 7 dní. So that was 16 hours for the client, breathing, he's there. 16 hodin dýchání pro klienta. 14 of those hours with the surrogate, Moni. 14 hodin s pomocí náhradníka Monika. And then 6 additional hours a 6 dalších hodin by Moni to clean out her system, to clear her system. Potřebovala Monika na to, aby vyčistila sama svůj systém. And 6 hours for myself to clear out my system, because I was still getting energy and I needed to keep that clean. A také 6 hodin potřeboval Sean pro vyčištění svého systému, protože on také vlastně to cítil. So now we think we got something. Takže najednou cítíme, že jsme se někam dostali. Že jsme fakt něčeho dosáhli. And of the 5 clients who tried both approaches, 5 klientů, kteří zkusili oba modely, oba způsoby, all prefer breathing with the surrogate than just breathing alone. Všichni preferují dýchání s náhradníkem než sami. And I preferred it much more because I'm not having nightmares anymore. A Sean tomu dává mnohem větší přednost, že už nemá noční můry. I think I'll stop there. Yeah, I'll stop here. Myslím, že tady přestanu. Last slide. Is this a breakthrough? To je opravdu zlom, významný zlom. It looks like it, but we need more time to follow our clients and see how they do over the next couple of years. Ale my stejně potřebujeme vidět, jak se našim klientům povede během dalších několika let. But if this is going where I think it's going, myslím, že jestli to povede tam, I think we're going to be able to help. Kam si myslím, že to povede? I have 2 questions. Sure. One is, how do the surrogates communicate? How do they communicate together, the client and the surrogate? Já mám 2 otázky. Za prvé mě zajímá, jak komunikují spolu klient a ten náhradník mezi sebou. And the second one, what? Well, hang on. Let's start with the first question. And what exactly do you mean by communicating? Co přesně myslíte, jak komunikují? How does the energy of the client get into the body or mind of the surrogate? Jak se energie vlastně toho klienta dostane do mysli toho náhradníka? Yeah. From a scientific perspective, we don't know. Z vědecky za to nevíme. Yeah. However, Groff believed that the healing agent was the inner healer of a person. Takže naproti tomu Groff věří, že on byl vnitřní, to jako úplně není nejasný, vnitřní léčitel. Že on byl vnitřním léčitelem. Že tam působí něco, čemu se dá říkat. This is an automatic healing mechanism. Že to je automatický léčebný mechanismus. That takes place once a person is in the safe environment and they open up to the healing process. A že tento automatický přenos nastane, jakmile jsou ti lidé v bezpečném prostředí a vstoupí do toho léčivého lépe než léčebného procesu. But it appears that in the right situation, the inner healer that's in you is also the inner healer that's in you. Ale že se také ukázalo, že vlastně ten vnitřní léčitel, který je v tobě jako klientovi, je i v tom náhradníkovi, takže je to vlastně vzájemné. You see?
So it's a deeply spiritual and even shamanic process, I would describe. Takže je to velmi hluboký, spirituální a dramatický proces. Šamanistický. Shamanic process. It's a shamanic process. Okay, what was your second question? It's a legal problem. How do you cope with some legal issues like when someone has been misused, abused? Otázka je, jak je... raped or anything like this. How do you cope with this? Is there something like that you have to report it to the police? For example, when you find out during the session that someone was abused, sexually, for example, do you need to report that finding to the police, or do you have some legal issues about that? Well, the work I'm doing has been incognito. Okay, it's been underground. I don't let countries know I'm coming to work there to do this work. Takže já tu moji práci dělám, jako rozuměli jste určitě ty otázky, já tu moji práci dělám ilegálně, jako pracuji inkognito, já neoznamuju jako jednotlivým zemím, nebo tam kam jedu, jako že tam jedu. But I don't get into the legal side of anything. The only thing I do is make sure that there's a friend or supporter in the room when we're working together, so that those abusive issues, if they're projected onto me, it's witnessed by someone else, that they know nothing inappropriate happened. Takže dbám o to, aby, já se vlastně těma legálníma věcma moc nezabývám, ani do nich nevstupuju, ale dbám na to, aby tam vždy byl nějaká podpůrná osoba přítomná, aby vlastně nedocházelo... Aby tam byl svědek, aby tam byl svědek, aby byl, když se objeví nějaké takové věci. Svědek. Yeah, I'm taking some risks to get this out there. Že... I'm taking some risks. Jo, že vstupuje, samozřejmě je to určité riziko, jako vstupuju do určitá rizika. Yeah, and so are my clients, because they're pioneers with me. A to samé dělají moji klienti, že pionírují se mnou. Yeah. Okay. Tak další otázku, jak máte? Šák. Já jsem hovořila, že to už zaznělo, ale ten náhradník má vlastně hrozně náročnou pozici, tak jakým způsobem se čistí, protože tam bylo, že se čistí několik hodin, tak jak vlastně to probíhá. Shaka would like to know how the process for the supporter, for the surrogate or whatever, how does he or she heal themselves? How the process of their self-healing looks like? How do they do it? Because Shaka is surprised that it takes such a long time, and they will the healing process of the supporter, and how do they do it? Well, the question sounds a little confusing, because at the retreat we're not there for the healing process of the supporter. We're there for the healing process. Cleaning. Oh, the cleaning. Yeah, the cleaning process. Sorry, it's cleaning. Oh, they do breath work. They do the same holotropic breath work process. Yeah. Takže zase dýchání. Yeah. By themselves already, not with another surrogate. Dělají to. No, not with another surrogate, but with someone supporting them or facilitating. Like I would be the facilitator for Moni in that situation. And when I've done my system for clearing out my energies, Moni has supported me, and other clients have supported me as well. I feel like I have enough experience and control that I don't need an experienced facilitator with me when I do that clear out. Jo, takže když dělají to čistění, tak to nedělají už jako zase s dalším náhradníkem, ale ve spolupráci s těmi ostatními, jako je Monika nebo nějaký jiný facilitátor, dělají to společně, ale ne v tom způsobu těch přenosů. And those clear out sessions are usually about an hour and a half. A trvá to třeba obvykle tak hodinu a půl. We're just doing them regularly so that we feel better and that we can absorb more. Dělají to v podstatě pravidelně, aby se cítili lépe a aby do sebe mohli absorbovat více. And it's very funny when you feel the energy of someone else leave you. A je to velmi jako zvláštní, když cítíte, jak nějaká cizí energie nebo energie někoho jiného vás opouští. Yeah, because you can be just going, and then all of a sudden you just drop. Že to být jako úplně rozjařené a najednou padnete. Yeah, it
can be quite sudden. It's funny. Může to být docela vzrušující, je to zábavné. Or sometimes you can have the sensation that you're working with somebody else's material, and then it switches, and then you're working with your own material. A najednou třeba cítíte, že pracujete s cizím materiálem v sobě a najednou se to jako přepne a už je to ten váš materiál. So it's quite dramatic. Je to docela dramatické. It's very weird. Velmi divné. And it's going to take a while for people to believe this is actually happening. A chvíli to bude trvat, než lidi uvěří, že se k tomu skutečně dochází. Yeah. But the potential is great. Ale potenciál je velký. Yeah. Did you write some article about it already somewhere, like in some journal of transpersonal psychology or something? I'm not ready for that. No? No, not yet. Jsi už na to napsal nějaký článek. Some data, maybe enough? No? Not in America. Not quite yet. Not in America. Oh, well, yeah, Monica Kettler wrote an article about her own healing on the American website Mad in America. Monika Kettlerová napsala článek, jmenuje se to Mad in America. Mad in America? She lived in America. Robert Whittaker's blog. Yeah. Robert Whittaker's blog, yeah, and we got 10,000 views in a week and 17,000 views in total. Yeah, it was amazing. Yahoo picked it up. Měli jsme 17 000, how many? 10,000 views in a week. 10 000 zhlédnutí za týden. Yeah. What's the title of this article? The title? How I Healed My Bipolar Disorder. Monica Kettler. You have an article there. I wrote an article there, but years ago about Shades of Awakening. Yeah. I'll be writing more in the future. May I ask one question? When you go through this process of breathing, is it like that you then realize someone did something wrong to me and I can now remember something hidden that I could not realize before? And is it like that I want to talk with some other people about it? I was sexually abused, I was beaten, I was molested or something when I was a child. Yeah. Sometimes repressed memories surface during holotropic breathwork. Yes, they do. And when that comes up, you should have someone to talk to, and on the retreat you talk to. Yeah, that does happen. It's not the only experience, but it's one of the experiences. But the most important thing isn't always the memory, but it's the feelings. That people remember what happened, but they repress the feelings. And when the feelings come out, that needs to be worked with. Nejdůležitější nebo zásadní při tomto dýchání je to, že se objevují pocity. Protože vlastně někdo si i pamatuje ty zážitky, ale ne ty pocity u toho, takže vystupují na povrch ty pocity. Okay, other questions? Are we done? Mě zajímalo, Yeah, you go. No. No? Me? Yeah. Maybe I was just thinking if you could tell a little bit about your own experience. Like, I read just that you've been like diagnosed and ended up hospitalized back in the days, and then you entered some breath work, and that's how you found out that you were able to heal it through the breathing yourself. Yeah, sorry, I don't know your story. I'm sorry, can we first translate the question? Takže já bych ráda věděla něco z vaší zkušenosti, protože pokud vím, tak vy jste byl diagnostikován a použil jste dýchání jako metodu a zajímala by mě, jaká z toho vyvstala pro vás zkušenost. I had kept my experience to myself for 10 years. Takže 10 let jsem si nechával své zkušenosti jen pro sebe. But then we had 2 nieces of Lisia's who went into their first psychoses in the same summer. A pak jsme měli 2 neteře, které měly to samé léto se u nich projevila psychóza. One sister went into psychosis in April of 2007.
Jedna šla do psychózy, ale 2007, roce 2007. And then the other one, her sister, had a psychosis 4 months later. A její sestra měla psychózu 4 měsíce na to. That's when I started studying all of this. To bylo přesně, když jsem to začal studovat. And from that learning, I realized I could support people in psychosis. A z tohohle, co jsem studoval, jsem zjistil, že bych vlastně mohl podpořit lidi se psychózami. But we also learned that it was very chaotic. Ale taky jsem zjistil, že že je to vše velmi chaotické. And a very radical approach for the family, for example. Velmi radikální přístup například pro rodiny. And so we started to work towards a model and experiment with getting to a model that was more sustainable. Tak jsme se snažili docílit nebo pracovat na tom, abychom docílili modelu, který je nějak jako více lépe udržitelný. Yeah, so for example, I don't work with people in psychosis. Například já nepracuji s lidmi v psychóze. Or in non-ordinary states now. No. In non-ordinary states? Oh. Different states? Je ve změně stavu. Ve změně nepracuji s psychózami a ve změně stavech vědomí. It's just too much work. Je to těsně moc práce. So I tell people, go on your medication, get grounded. Takže já říkám lidem, vemte si léky, uklidněte se. And then let's talk. A pak se budeme bavit. And then from a place where you're grounded, we can do this work. A přesně, když budeš nohama na zemi, uklidněný, tak můžeme na tom pracovat. And so in the client agreement I have, it says, I want you to stay on the medication that you're on at the time we sign the agreement. Takže v podstatě, když uzavíráme dohodu, podepisujeme dohodu, tak on musí být stabilizovaný, asi bych měla říct. And if they're not medicated, but they're grounded, that's okay too. I work with people without. Jo, ale takže pardon, že to musí prostě, ať bere nebo nebere léky, musí být stabilizovaný. Takže i když je bere a nebere, tak musí být ve stavu jako připraven toho stabilizmu. And just so, I don't know, I understood you wanted to know more about his experience. Then he has the book. We have just one book here, but he has PDF in English for free. And then he talks about his experience in details and what happened when he went into psychosis and how he went over. Tady je řeč o Seanově knize, která je k dispozici. Oni mají bohužel sebou jenom jeden výtisk tady, ale je k dispozici na internetu. V PDF formátu. A pardon, do toho já ještě vskočím, že to je taky důležitá informace pro vás, že ta kniha, už jsme to říkali na začátku, je přeložená, teďka se dělá jenom revizní nějaké ukončovací práce, bude zdarma ke stažení na www.vydat.cz, jakoby na stránkách Vidy. A jinak se bude dát ve Vidě i koupit. Jo, zatím není jasná cena, ale můžete si na Vidu si třeba tam ten letáček. Tištěná verze, jinak elektronicky. Jo, tištěná verze. Ano, na webu zadarmo tištěná. The book is for zero profit at this point. Že na tom to je nula profit z té knihy. I don't make any money. Nic z toho z té knihy nevydělám. So, yeah. I'd like to ask you. You want to have dinner? Russell Razak, is this name familiar? Yes, it is. He wrote a book, Breaking Down is Waking Up. Yeah, I think he stole my title. Takže myslíš si, že ten... Have you read the book? I haven't read it. No. I know a little bit about his work. He is interested in open dialogue. I think he is practicing open dialogue in Britain, and maybe he's not a bad doctor, but... Yeah, no, I think he's a good guy, and I've heard about his work. I think open dialogue is a good start. I don't think it goes deep enough for most people who find it impossible to get off medications. You know, I don't think it's enough to just listen to people. You need to be able to go into a deeper process. Yeah, that's my view. I know a client of his. Every week, he goes to see Russell with his parents, and they've been doing therapy for weeks. But he's still got his bipolar disorder, you know.
I want to get people healed. You know, I want people that I'm working with to become therapists. That's my dream. Psychologists. Have you been experimenting with some diets? Diets? I don't like to talk diet because I like Domino's pizza and Coke, and I'm not the best role model for diets. Okay? But there's another reason. Do you want to translate? Yeah, I don't know. I'm sure we kind of started to. Anyway, otázka zní, jestli uvažoval někdy, nebo do svého probu experimentoval s dietou. A Sean říká, že on není ta vhodná osoba na diety, že má rád Coca-Colu a já nevím, jestli řekl pizzu. But although I think that getting your diet in order is important, ale myslí si, že jako určitá dieta je důležitá. That too much focus on the diet can take you away from the real issue, which is deep emotional pain. Ale přílišné soustředění na dietu vám může odvést pozornost od hlavního tématu, což je hluboká emocionální bolest. So diet can be a coping strategy to maybe keep you out of episodes. Takže možná, že dieta vás může třeba zabránit nějakým jako epizodám, může vás nějak jako držet. But I don't see it as a healing strategy. Ale není to léčivá strategie. Healing requires deep work, and it doesn't necessarily need to be breath work, but that's the best technique I've found so far. Léčba vyžaduje hlubokou a těžkou práci. Nemusí to podle Seana nutně být prostřednictvím dýchání, může to být něco jiného, ale vždy jde o těžkou lopotu. One question. Yes, good questions. Is this New York doctor Kelly Brogan familiar to you? She wrote many articles, for instance, open letter to spiritual community, and she mentioned someone with bipolar disorder named Michael Stone, I think. Michael Stone. Takže je tady nějaká jako americká autorka, Kelly Brogan? Well, která píše, ale bohužel ty jména nechytám. New Yorkská doktorka Kelly Brogan, která napsala teď, my jsme to přeložili do češtiny, je to na, si udělám reklamu za psychiatrii blogspot.cz. Kelly Brogan napsala otevřený dopis duchovní komunitě, open letter to spiritual community. It has been translated into Czech. It's on the net also. And she writes about that she does not prescribe anymore. Yeah? Ona už nepředepisuje léky. She has decided not to prescribe medicine anymore. She's a psychiatrist without prescriptions, and she is interested in the diet and spirituality, yeah? And she has been in contact with someone, Michael Stone, I think is his name. Že tahle ta paní nepisuje léky, rozhodla se, že s tím skončí a je v kontaktu s člověkem, který se jmenuje Michael. He died already. He has died. And he was also a guru who somehow healed from bipolar disorder, but then he went on some drugs again. He was trying psychopharmacs against psychiatric medicine, and then he died of some drugs, some illegal drugs. Overdose, yeah. You don't know this. Kelly Brogan, you mentioned? Kelly Brogan. Yeah, I believe she wrote me a few months ago, and from what I remember, she wanted to talk to me, but I was doing retreats. I was too busy. So we're going to talk when I get back to Brazil. I think that's correct. Yeah, she's quite interesting. Yeah, I think. She cited my work in a few situations. Pardon, může ještě prostor na přeložení. No, it's too late because I can't, when you just, it's really je hrozně těžký si to pamatovat, když to toho, já to prostě už, já can't manage this. Já jsem se ptal na tu Kelly Brogan, protože tam ona se dostala
do kontaktu přes nějakou svou přítelkyni, nebo snad, já nevím teďka, jestli byla klientka nebo přítelkyně, nebo obojí, s člověkem, který se jmenuje Michael Stone a zemřel už, který taky měl bipolární poruchu. Ale bohužel on byl jako guru tak trošku pro další lidi, buddhist leader or someone, he devoted his life to Buddhism, Michael Stone, yes, and prostě se věnoval buddhismu a byl pro hodně lidí vzorem a pak najednou spadl do toho zpátky a začal brát psychofarmaka a nakonec i drogy a nějak se předávkoval a našli ho mrtvýho. A tak mě zajímalo, jestli třeba jeho osud je nějak známý Seanovi. So the main interest of his was if the fate of that client of the Kelly doctor. No, on nebyl client. He was not a client of Kelly, but he was somehow. It was somehow she knew him somehow. She knew him. This spiritual openness to the spiritual community was triggered by the death of Michael Stone. This guy who was bipolar and he died of overdose or something. Do you want to translate that? Sorry, I don't think I can. Okay. Okay, so Já myslím, že maybe... Sean na to už odpověděl, že vlastně mu tato autorka psala, ale on neměl čas jí odpovědět, protože běhal po retreatech a že je to pro něj zajímavá informace a že jí teda napíše, až se vrátí k ale jinak vlastně úplně nechápu to. Mě k tomu právě ještě napadlo, jak se vlastně lidi k vám hlásí, jestli jde to asi mimo nějaký psychiatry, psychologi, jenom mezi známýma? How your clients actually, how do they get to you? If they write you, because I mean it's not through their doctors, we suppose. No, it's not through their doctors. That's what we suppose, that's what we believe. But no. Just the question is, how actually do they get through? Usually through my videos and my book. They get to know me, then they go to my website. Video, knihy, website.